Krásný den. Začíná Express Hradce Králové. Jsem ráda, že se díváte. Hradecký magistrát v létě spustil portál občana. Ten vám ušetří čas. Program byl zatím v testovacím režimu. Teď už je ale připraven pro každého. Hlavním smyslem portálu občana je, abyste nemuseli na úřad chodit osobně. Komunikovat a podávat své žádosti totiž můžete v Hradci Králové nově elektronicky přímo z pohodlí domova. Aktuálně je možné vyřídit záležitosti z oblasti samosprávy. Do budoucna se ale samozřejmě plánuje ještě rozšířit ten portál o další oblasti, a to se státní správy. Konkrétně může jít třeba o matriku, registr vozidel, životní prostředí a tak dále. Stále však zůstanou oblasti, u kterých bude nutné na úřad zajít. Týká se to především osobních dokladů, kde se musíte vyfotit a poté si doklad také sami převzít. I tak vám v mnoha případech portál určitě ušetří hodně času. Je k tomu potřeba mít ověřenou elektronickou identitu, což v současné době umožňují třeba elektronické občanky, datové schránky a nebo samozřejmě také prostřednictvím Moje ID. Jinak podrobný návod, jak se na ten portál dostat, tak najdou občané také na webových stránkách města a portál pak naleznou na portal.mmhk.cz. Jednou z užitečných funkcí je takzvaný hlídací pes. Ten vás pomocí e-mailu upozorní například na blížící se konec platnosti dokladu. Do budoucna se navíc počítá se s provozněním platební brány. Některé platby tak bude možné provést online a to vám ušetří ještě další čas. Hradecká radnice uzavřela spolupráci s ruským Kronštatem. Toto historické město, které má přes 40 000 obyvatel, se tak stalo už 10. partnerským městem Hradce Králové. Spolupráce se bude týkat kulturní, sportovní, případně vědecké výměny. Kronštát byl dlouho uzavřeným městem a od roku 1997 je otevřený pro normální občanský život. A v současné době jsou tam investovány poměrně značné prostředky právě do jeho kulturního rozvoje. Já jsem tomu hrozně rád, že se smlouvu podařilo uzavřít, protože v ní vidím pootevřené dveře do Petrohradu. Jsem přesvědčený o tom, že tato spolupráce by skutečně mohla být velmi přínosná. Výměna oken, nová fasáda nebo opravené plochy před budovou. Přesně to zahrnovala rekonstrukce Muzea východních Čech. S naší kamerou jsme se vydali zjistit, jak budova po opravách vypadá. V pátek 1. listopadu se po dvou letech otevřela budova Muzea východních Čech. A jak můžete vidět za mnou, spousta nadšenců si to nemohla nechat ujít. Mám z toho obrovskou radost a obrovské očekávání, jak budou spokojeni, i právě proto, že nejsme otevřeni úplně jako na 100%. Některé prostory jsou však stále zavřeny kvůli přípravě dalších expozic nebo dokončování rekonstrukce. Na návštěvníky i přesto čeká 5 rozmanitých výstav. Cyklovýstava o vlastně fenoménu cyklistiky v Hradci Králové, zejména v první polovině 20. století. Potom výstavu o působení paradesantní skupiny Barium z let 1944 až 1945. Potom výstavu k 80-letému výročí existence Přírodovědeckého muzea v Hradci Králové. Představíme veřejnosti unikátní archeologický nález slovanské sekerky s normandskými motivy, což je sám o sobě nález evropského významu. No a protože se blíží 30. výročí sametové revoluce, tak v nejvyšším patře muzea je připravena plošná výstava o sametové revoluci v Hradci Králové. Jsem ráda, že to je zase obnovený, že to je v pořádku. Hlavně mě zajímalo teda ta budova, jak je zrekonstruovaná, ty kola, to si myslím, že natkne plno lidí, že plno lidí se na to přijde podívat. Jsme rádi, jako, že konečně to muzeum zase bude v pořádku, protože jsme rodilí Hradečáci, tak jako jsme patrioti vlastně. Novinkou je vyhlídka na muzeu, která je však na objednávku. Najednou sem může pouze 7 osob. V podzemním výstavním prostoru bohužel muzejníci narazili na vážný problém. Jedná se o velkou vlhkost, která komplikuje vystavování exponátů. Město reklamovalo zejména zvýšenou vlhkost v suterénu muzea. Reklamace byla už doručena zhotoviteli, se kterým zatím probíhají jednání. Muzeum by mělo mít příští rok ještě na krátkou dobu zavřeno kvůli dokončení rekonstrukce. Návštěvníci se potom budou moci těšit i na stálou expozici. Gabriela Mlinka, televize V1. A touto reportáží končí i náš Express. Už za týden se na vás ale opět těším. Zatím se mějte krásně a na viděnou.